palec nahoru pro organizátory za to, že v tak těžké době se rozhodli do toho jít a je to zase nádherný pocit být mezi přáteli a vidět zase letadla ve vzduchu. Co předvedeš? Klasická airshow, freestylová disciplína, zhruba 9-10 minut a my letáme věci, které máme vyzkoušené, máme tam pár nových prvků, něco jsme lehce upravili od loňska, takže uvidíme. Já jsem spokojený, že jsem měl zase možnost potkat. A jak to vypadalo, to musí posoudit.